Čus, jsem zpět s novým videem a dneska mám v plánu něco, co jsem chtěl vyzkoušet už docela dlouhou dobu, takže k tomu hnedka za chvilku a taky bych se od tohohle týdne chtěl vrátit k nahrávání vždycky každou neděli, tak jak tomu bývalo dřív, takže doufám, že teďka už se to bude dařit a teďka už pojďme na to, o čem bude dnešní video. Takže už nějakou dobu jsem přemýšlel o tom, že bych si postavil takovýhleho hybrida dirtového a trialového kola a naposledy, když u mě byl Vašek Kolář, tak jsem se rozhodnul, že do toho určitě musím jít. Takže základ je samozřejmě stejný rám jako vozím na dirťáku, takže Rose The Bruce, je to jeden prostě ze starších rámů, který jsem dřív jezdil. Ale na tom kole je pár docela zásadních změn, takže to vám ukážu jako první, jakým způsobem jsem nad tím přemýšlel a co jsem vlastně na tom změnil, aby se na tom dali jezdit takový ty víc trialové věci v menších rychlostech a tak. Takže úplně první změna, která je jasná, je to, že jsem nasadil přední brzdu, kterou mám navíc teda protaženou skrz hlavovou trubku, takže pořád můžu dělat prostě bar spiny, protáčet řídítka, tailwhipy. Tohle z toho všechno funguje. Zatím jsem tam nasadil mechanickou brzdu, protože to bylo výrazně jednodušší a vlastně hodně jsem s tím experimentoval, dával jsem to furt tam a zpátky a zkoušel jsem ty věci. Takže to je pro teď mechanická přední brzda. To je samozřejmě důležitá věc na ty trialovější věci. Mám tam mnohem nižší vidlici, než mám klasicky na dirťáku, takže trošku se mi podařilo ten hlavový úhel, aby byl jako postavenější, což je na tyhle ty věci taky určitě lepší. Kokpit tam mám zatím vlastně stejný jako na dirťáku, takže s tím možná ještě budu nějak laborovat, to uvidíme. Další hodně důležitá věc, kterou jsem musel změnit oproti mému setupu na dirťáku, byl převod, takže jsem pořídil tenhle ten převodník s rockringem, který má 22 zubů, k tomu jsem dozadu dal 15, takže 22, 15. Uvidíme, jak to bude těžký, lehký, zatím jsem neměl moc to šanci vyzkoušet, takže dneska to je fakt takovej pokus omyl, je to prostě experiment a jsem vlastně zvědavej na to, jak to bude fungovat. Jinak zbytek v podstatě toho kola vychází z mýho klasického dirťáka, takže doufám, že těchhle z těch pár změn mi vlastně umožní jezdit na tom takový víc trialovější věci v menších rychlostech. Jsem na to zvědavej a jak říkám, je to takový experiment, takže vlastně nevím, jak to všechno vůbec dohromady bude fungovat a jsem na to docela zvědavej. Takže zkusím se tady rozjezdit nejdřív na zemi, vlastně si to vyzkoušet, tady jsou nějaký malý lavičky, zkusím si na tom trošku pojezdit a potom budu, doufám, zkusit najít nějaký větší věci a jsem docela zvědavej, co na tom budu schopný přejet. Tak to byl první takový spotík, lehký rozehrání, je to zatím takový seznamování s tím kolem, ale zatím mě to docela baví, musím říct, takže pojďme se podívat tady na sídliště, co tady najdu a věřím, že tady toho bude dost. První spotík, který jsem už znal, viděl jsem tady jezdit Vaška Koláře před nějakou dobou. Je tohle z toho taková lezítka, zábradlí, zkusím dát takovou lineu tady nahoru vyskákat a pak ten přeskok z té zítky na to zábradlí, doufám, že to klapne. Pojďme. No, to docela. Tyjo, v odsadě to teda nechutný. Yes! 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 Fuj!
Tak přejel jsem kousek dál, tady je takovýhle streetový spotík, takovýhle bank, tyhle ty trubky, na který možná by šel dát i nějaký wallride, takže zkusím dát pár triků tady, tady určitě něco na tom půjde. Nevím, no. Lepší to už asi nebude, no. A tenhle ten spot tady je minimálně hodně zajímavý, takže by byla škoda, byl by to hřích tady ještě něco nevyzkoušet. Yes. Yes. Objevil jsem tady takový podle mě docela perfektní street trailový spotík, ale myslím si, že tady to nebude úplně na dlouho, takže rychle si tady připravím a zkusím to dát, než mě odsaď někdo vyrazí. Yes! Yes! Dobré! Dobré! Yes! Yes! Hele, jak to zafungovalo? Docela dobře. Dal jsem to, z čehož mám radost. Ale mám jeden poznatek, a to, že bych snes mít ještě asi o trošku lehčí převod. Možná jeden zub víc vzadu si myslím, že by se hodilo na ty trialovky, protože na ty přeskoky ten převod už je docela těžký a s tím těžkým převodem je takový těžký to správně odhadnout a mít opravdu ten cit v tom, takže spíš kvůli tomu, takže to je jedna z věcí, kterou určitě zvážím. Ale ještě než to skončím, tak chtěl jsem si vyzkoušet ještě nějaký věci a našel jsem tady takovou zítku podle mě docela ideální velikosti a chtěl bych zkusit nějaký otočky z toho. Na takovémhle kole se to dá dělat ty otočky z toho několika různýma technikama, takže dá se to dělat takový z obou kol, taková 270 nebo přes přední kolo, a nebo potom, vím, že kluci tomu říkají mekeskilovka nebo tire tap, že vlastně dáš jakoby 90 a do takový fufany odskok, takže takovýhle věci si myslím, že bych si tady chtěl vyzkoušet, má to, já nevím, 1,40 m, něco takového, takže to bude podle mě ideální. Parkourista ze mě asi nebude. Tak nejdřív tu klasickou 2,7, to snad bude v pohodě. Doufám. Yes. Přes předek teďka. Yes. To bylo dobré. Přes předek.
Yes! Yes! Ještě to tam je trošku, ten trial. Ještě to tam malinko je. No. Hele, já samozřejmě mám nějaký ten trialový základ, takže tyhle ty věci pro mě nejsou tak strašný, ale samozřejmě třeba tady tu McEskillovku, to jsem fakt vůbec nikdy nedělal, takže je to pro mě vlastně úspěch to dát prostě takhle hnedka na první a samozřejmě z toho mám velkou radost. A musím říct, že mě to na tom kole hodně bavilo. Poznatek teda určitě bych potřeboval ještě trošku lehčí převod, ale jinak to funguje docela dobře. Docela by mě zajímalo, jestli vás takovýhle video bavilo. Byl jsem tady dneska sám, takže fakt všechno jsem si musel natočit sám. Takže ty záběry byly takový statičtější, doufám, že to nevadilo. Samozřejmě věci Dirt Omen, rukavice, trička, ponožky, všechno je na e-shopu www.jakubvencel.com, takže mrkněte na to. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus!